Ale řeknu ti jedno. Jsi propuštěn, ještě že nám zaplatila předem. Myslíš, že je možný se zamilovat víc než do dvou ženských najednou? Ne, přestaňte. Já myslela, že detektivové mají zůstat chladní a rezervovaní. Já jsem vždycky chladný, až se budu chtít pobláznit, dám ti vědět. Slečno Shipmanová, co vás přivádí na Kimmerian, co vás přivádí k nám? Oh. Našli jsme ho, jak si hraje na utopence, vypadal přesvědčivě. Je mrtvý. Poslouchej, Slot. Jestli zjistím, že jsi mi něco tajil, tak to pocítíš na svém konti. To uvidíš. Chcete říct, že já jsem jí vydíral? To si myslíte, že jsem hlupák? Já toho hajzla chytím a zbavím vás ho, i kdybych ho měl hledat třeba až v pekle. Dobré ráno vám všem. My tady máme vedro zvláště na Kimmerian. A bude ještě větší vedro, když je ve městě Jenny. Ano, slyšeli jste dobře. Supermodelka Jenny Shipmanová. Ta dívka, 4x modelka roku, ta skutečně nádherná a skvělá dívka se všemi 5P. Dívka, která udělala pro bikiny to, co Winston Churchill pro doutníky. Takže připravte se, Divoký Bruce má pro vás další hudbu. Hezký ráno! Máš tu telefon. Dík. Haló? Haló, Jenny, tady je Vic. A co chceš? Mám tu ještě nějaký dodatečný poplatek za ty fotografie. 25 tisíc, nebo se budeš modlit, aby se narodila ošklivá. Ještě ti zavolám, naschle, Jenny. Televize Barrandov uvádí... Vražedné pobřeží. Hlavních rolí v českém znění Martin Zounar, Zlata Adamovská, Aleš Procházka a Petr Oliva. Letošní model. No dobře, chceme, aby to bylo v novořímském stylu docela všechno. Kdy můžete dodat sloupy? Za 2 týdny? Položte to tamhle. To je perfektní. A víte docela jistě, že by to nešlo o něco dřív? Doufala jsem, že to budu mít hotovo do týdne. A děkuji vám. Dobré ráno, Niku. Moje kancelář. Co se tu sakra děje? Jenom to trochu předěláváme. Stará malba už byla zašlá. Nečekal jsem, že z toho uděláš takovouhle nobl záležitost. Kde je můj stůl? Ten stál aspoň $20. Ale já jsem měla čas jenom na svoji stranu kanceláře.
Miláčku, prosím tě, měli bychom si objasnit pár věcí. V téhle kanceláři nebude nikdo nic stěhovat. Bez mého dovolení tady nikdo nezvedne ani papír, protože je to moje kancelář. Naše kancelář? Ne, jenom to, že tady máš telefon a stůl, neznamená, že je to tvoje kancelář. A kde je můj telefon? Ten tvůj měl rychlo vytáčení a taky jsem si dovolila pár věcí zrušit. Jakých věcí? Pár nafukovacích věcí. Chceš říct, že jsi zahodila Luci Čermene? No to je skvělé, úžasné. Niku, teď to tady bude vypadat docela jinak. Drahoušku, kdyby se jenom věděla... Niku, tohle bude pro tvůj obchod to nejlepší, protože jsi mě přijal za partnera. Takže se mi to jenom nezdálo. Podívej si, dobrý detektiv, ale mizerný obchodník. A podle staré dobré zásady... Nemusíš zacházet do detailů. Vzpomínáš, jak vypadal tvůj účet, než jsem sem nastoupila? Ani nevím, že jsi někdy všimla mých účtů. Sleduješ nějakého chlapíka, protože jeho budoucí tchán ti nechal 4 pneumatiky. Byly to radiálky a byly nový. Potom si chytil uchylák a co si za to dostal? Lístky do delfinária. Tak tohle musí skončit, Niku. Od tohoto okamžiku ti buď budou platit, anebo tu práci nevezmeš. A taky ty tvoje příchody v 10:30 musí přestat. Cože, snad nebudu mít píchačky? Ne, ale budeš nosit pípátko. Proboha, pípátko? V den, kdy já začnu nosit pípátko, tak začnu nosit vycpanou podprsenku a navíc je to drahý. Já nevím, kde si kupuješ prádlo. Tohle se mi snad jenom zdá. Já si připadám jako v nějakým špatným filmu, třeba jako ve filmu Obludy a děvčata. Připust to, Niku. Ty v životě potřebuješ hlavně disciplínu. Miláčku, disciplínu jsem zkoušel minulou noc a ještě mě bolí zápěst. Počkej chvilku, kam jdeš? Mám schůzku. Pravidlo číslo 1 zní. Budu si chodit i odcházet, jak se mi zachce. Žádné otázky, žádné povolení. A co když přijde klient? A co když se roztají ledovce? Nemůžu naplánovat všechno. Vy jste asi paní Ledovcová, že? Vy jste asi Nick Slaughter. Ne, to se mi snad jenom zdá. Vždyť vy ležíte už celé měsíce na mém stolku. Nevšímejte si toho nepořádku, malujeme. Jenny Shipmanová. Ani nevíte, jak jsem potěšen. Já jsem potěšená. Já jsem uzemněna. Já jsem Sylvie Gerardová, společnice. Vy jste modelka, že? Ta vaše série ve Vogue je úžasná. Děkuji vám. Takže, slečno Shipmanová, co vás přivádí do Key Merien a hlavně, co vás přivádí k nám? Dělám tady seriál pro Sporting Life. Reklamu na plavky. Správně. Sylvie, pište si. Milý bože, tak dobrá, tentokrát jsme si kvit. Vrať ten milion v malých bankovkách. To je vždycky takovýhle? Nenechte se ovlivnit tím jeho slintáním. Ve skutečnosti je dobrý detektiv. To doufám. Nick by bez práce umřel. No, kdybych si měl vybrat, tak budu raději pracovat. Myslím, že jste přišla kvůli něčemu, co byste nechtěla projednávat na veřejnosti, že ano? Tak přes tyhle zdi se nedostane nic. Samozřejmě, pokud chcete raději zůstat o samotě. Je to dost osobní. No nic, já odcházím. Skvěle. Hned jak se dohodneme o penězích. Není to trochu předčasné. $300 za den, žádné slevy, veškeré výdaje minimálně na 3 dny, platí se předem. Také děláme na dluh. Právě potřebuji toho pravého. Cena u mě nerozhoduje. Doufala jsem, že to řeknete. Něco vám povím, mám málo času. Myslíte, že byste mě mohlo odvést do zálivu Lorraine? Řekla bych vám všechno cestou. Samozřejmě, okamžiček. Sylvie, vyzvedni veškerou naši hotovost a vsaď to na loto. Mohli bychom mít štěstí. Víte, Niku, ta situace, ve které se nalézám, je dost delikátní. Delikátnosti jsou můj specialitou. Chtíč, pomsta, jemné prádlo. O co jde? Chcete někoho sledovat? Chcete, abych sledoval vás? Ne, mám takový problém. Posledních pár let jsem velice ostře sledována. Všude, kam chodím a s kým se stýkám. Chtějí získat mé kompromitující fotografie. To jsou parchanti. Zatracený hajzlové. Hnusný kazisvětí. Jeden mě sleduje celé měsíce. Jmenuje se Vic Gilardi a pracuje pro časopis Klepy. Myslela jsem, že jsem ho setřásla, ale je prostě všude. Jakoby věděl, co udělám ještě dřív, než to udělám. A samozřejmě, že vás sledoval až sem. Ano. A co je to za kompromitující materiály? Pár dní před fotografováním jsem se opalovala na jedné soukromé pláži. Nebyla jsem tam ale sama. Byl tam i Vic a fotografoval. Já nevím, madam, jestli o tom vůbec víte, ale vaše fotografie v plavkách jsou běžnou ozdobou zdí našich ubytoven. Já ovšem plavky neměla. A
Teď se bojíte, že ty fotografie budou prodávat? Poslal mi dopis, že pokud je nechci vidět ve všech pánských časopisech, musí mu zaplatit 50 tisíc dolarů. No a pár takových obrázků v časopisech, byla by to pro vás i publicita. Ovšem, taková publicita mě zničí. Opalovat bez plavek není žádným zločinem. Až na stát Nebraska. Já chci ty fotografie zpátky, Niku. A chci, abyste mě sehnal vy. No dobře. Až zavolá, domluvte s ním předávku a až se ukáže, zajistím policii s párečkem náramku. Problém? Velký problém. Já už jsem mu zaplatila. Tohle. Všechno? Celých 50 tisíc. A on teď chce dalších 25. Má drahá, nemůžeme očekávat, že žralok si vezme u brousek dřív, než někoho sežere. A právě tak nemůžete očekávat, že vyděrači dodrží slovo. Ten chlapík vás bude prostě ždímat. Toho jsem se právě bála. Myslíte, že mi můžete pomoci? Takový chlap jako Vic za sebou nechá stopu pěkně širokou. Já toho hajzla chytím a zbavím vás ho, i kdybych ho měl hledat třeba až v pekle. Dáváte pocit bezpečí, Niku. Skutečného bezpečí. Jsem opravdu ráda, že mi pomůžete. Příště ti pomůžu ještě víc. Dobře. Dobře, v pořádku. To vypadá hezky. To je skvělý. Jestli bude ještě větší horko, tak budu potřebovat hadici. Dobře, dobře. Usmívat. Dobře, děvčata, to je perfektní. Tak, a teď si dáme malou pauzu. Tak, a teď ještě dvě. Jestli Gillard ví, kam jdeš, dřív než tam jdeš, tak má asi někoho, kdo mu ty informace poskytuje. Víš co, já se tu porozhlédnu. Jo, ale varuju tě, je to trochu nuda. Myslím, já to vydržím. Jene, co tu děláš? Vydělávám si na denní chleba s troškou marmelády. Ty tu pracuješ. Potřebovali nějaký pozadí, tak si najmuli mě a pár věcí z potápického kšeftu. Jsi pacholek, Jene. Na to nebudu reagovat. Jo. To je Arman. Arman Bertole. Chtěla bych ti představit mého přítele, Nika Slatra. Ahoj. Jak se daří? Ginny, na další sérii tě budu potřebovat v bikinách. Já myslel, že se stříkají na tělo. To je ale práce, kamaráde. Kdyby vás to unavilo, tak zavolejte. Koupím vybavení. Vy se o to zajímáte? Věděl bych něco o kompozici, ale po takových krasavicích, kterých fotografujete, jsem úplně divej. Aha. Tohle prací platím účty. Mou skutečnou vášní jsou automobily. Vy závodíte? Ne, fotografuju. Reklamní fotografie je větší umění, než myslíte. Jste obklopen těma nejkrásnějšíma ženskýma na světě a raději fotografujete auta? Moje žena to má raději. Co pak tomu věří? Já bych tomu nevěřil. No tak, jak je to doopravdy? Na to musíte přijít sám. Tak co myslíš? Myslím, že kdybych tě tu neměla, tak bych vypadala jako nějaká zombie z filmu. Ty moji pomoc nepotřebuješ, Jenny. Ty jsi dokonale krásná. Poslouchej, když nám ten trapič Arman dovolí skončit v rozumnou hodinu, tak v Kejmerien se skvěle nakupuje. Jistě, mohli bychom si třeba koupit mušličkové náhrdelníky. Možná se ta móda ještě jednou vrátí. Tak dělej, Karle, potřebuju ty reflektory na pláž. Neplatíme tě za to, aby ses tu díval. Ano, pane. No dobře. Ano, pane. Hej, Jenny, jak se daří? Ahoj, Niku, pořád se ještě bavíš? Pořád. Karen? Niku, tohle je moje tajná zbraň. Karen Getwellová, ta nejlepší kosmetička v oboru. Ahoj. Ahoj. Nemáte tu něco na vrásky? Kromě dobré životosprávy. Nevypadá to, že byste něco potřebovala. Omluvte mě. Karen je skvělá. Už jsme dlouhá léta přítelkyně. A kdo je ten chlapík, co má ten šátek? Karel, to je jeden z asistentů. Strašně na všechno zírá. Když člověk nosí takovéhle plavky, tak lidé hodně zírají. Jo, asi jo. Poslouchej, jestli se s tebou Vic pokusí spojit telefonicky nebo nějak jinak, chci, abys hned zavolala do kanceláře. Dobře. A díky, Niku. Spoléhám na tebe. Jo, jistě.
Já myslela, že detektivové mají zůstat chladní a rezervovaní. Já jsem chladný a až se budu chtít pobláznit, dám vědět. Ta ženská si tě omotala úplně kolem prstu, ty jsi dokonce přišel a byl cítit její voňavkou. A tobě vůbec nevadilo si vzít od ní těch 900? Díky, Robe. Zdá se, že náš pan Gilardi je ještě pořád na ostrově, ještě pořád nepoužil svou zpáteční letenku. Víš, ten chlapík bude muset ty fotky vyvolat a rozhodně to nedá někam do laboratoře. A jestli se nějakou laboratoř najmul, tak jsou tady na ostrově snad jenom dvě, které by mohl použít. Co se děje? Já nevím, asi nic. Občas ovšem dostávám takový podivný pocit, že ty snad víš, co děláš. Kam chceš jít? Chci vidět, jak ti to dlouho vydrží. Aha, tak ty mi nevěříš, co? Ty jsi hrozný. Takhle se odlišují ty nejlepší. Od průměru, víš? Hej, nečekal jsem, že se tak brzy uvidím. Bude to tak, jak jsem chtěl já? Co to má být? Co to děláš, sakra? Podívej, já jsem Vic Gilardi a tohle si nedovoluj. Přestaň. Uděláme to po tvém, jistě. Vem si ty fotky, polož tu pistoli, ano, polož jí. Sexem, polož tu pistoli! Mluvit budu já, dobře? Haló? Co pro vás mohu udělat, panstvo? Ahoj, scháníme nějakého fotografa. Tak to jste přišli na pravé místo. My ale hledáme jiného fotografa. Ale já tu jiného nemám. Poslouchejte, chlapík, kterého hledáme, si možná chtěl pronajmout vaši laboratoř. Jmenuje se Vic Gilardi. Je opálený asi 1,70 m. Jo, byl tady. Ale nejmenoval se Gilardi. Takový běžný jméno. Asi Baker, jo. Řekl, že si vyfotil svoji holku a chtěl si to vyvolat v soukromí. Nenechal vám číslo nebo něco Počkej, takového? Počkej, dovolíš? Nenechal vám číslo nebo něco takového? Kdo to chce vědět? Počkej. Poslouchejte, ta holka, kterou fotografovali, je tamhle moje ségra. A nevěřil byste, jaký hnusárný nutil dělat? O, jo. Ona na to nevypadá. No, když se tak dívám... Víte, moje sestra má občas takový... choutky, nutkání. Jak se dostane před foťák, tak se nedokáže ovládat. Jakmile klapne spoušť, tak je hotová. Ten chlapík Vic toho strašně zdouší. Tak nucení. Takže nevíte něco, co byste mi mohl říct? No, vzpomeňte si, kde bydlí... Zavolal si taxíka. Dokonce i říkal, kam jede. Já si jenom nemůžu vzpomenout, kam. Pomůže vám tohle přemýšlet? Ne, já nevím, nevybavuje se mi to. No? Long Bay. Víc nevím. Jestli se něco pronajal na Long Bay, tak to mohlo být jediné místo. Dům Delgado. Dobře, pomohl jste mi. Díky mnohokrát, díky. Co jsi mu řekl? Kdybyste někdy potřebovala portrét, napas nebo nějaké fotky, tak... Díky, možná to někdy využiji. Díky. Zdá se, že jsme ho dokonce chytli i doma. Takže, mluvit necháš mě. Důležitý je hned ho vyděsit, aby věděl, že je v tom až po uši. Počkej chvilku, zkusím to zadem. Měl jsi pravdu, Niku. Opravdu je v tom až po uši.
tom domě nic není. Žádný drogy, žádný peníze. Akorát spousta fuťáků a čoček. Jinak je to čistý, jako by tu nikdo nebydlel. Ale rozhodně tu někdo umřel. Konečně jsem na to přišel. Víš, čerstvý mrtvoli a ty se máte rádi, co? To neznamená, že jsem špatný člověk. Co pak ho ještě nemáte dost? Já teď řídím Nikovy obchody. No výborně, takže teď mám starosti s dvouma. Naopak, poručíku, mimo jiné hodlám zlepšit naší komunikaci s policií. Bude něco jako hlásná trouba. No dobře. Nechcete mi říct, co to bylo za chlapíka ten Gilardi? Obyčejný fotograf, specializoval se na sviňárny. Tak jako ty. Neměli jsme čase tak moc, přátelé. A nemohl bys mi říct, co jsi tady vlastně dělal? Slyšel jsem, že dělá taky obřízky. Nech toho, Niku. Podívej, ten chlap mi zavolal a řekl mi, že se sejdeme tady. A to ti neřekl, o co jde? Ne, jenom kdy a kde. U tebe už jsem se spálil mockrát, Niku. Tak, o co jde? O co asi? Hej, poručíku, tady. Hned jsem tam. Poslouchej, Slotr, jestli zjistím, že jsi mi něco tajil, tak to pocítíš na svém bankovním kontě. To uvidíš. Myslíš si to, co si myslím já? Nevím, máš na mysli masáže a kožich na podlaze? Je to tvůj klient a měli bychom tady i nějaký motiv. Že je to můj klient? Snad náš klient. Takový parazit měl určitě spoustu nepřátel. Myslíš, že vydíral i někoho jiného? Promiň. Niku, to je matení důkazů. Já to vrátím, neboj se, dlužíme to Jenny. Takže, Mick mě požádal, abych se k ním přidal. Ale víte, jak to chodí. Měl jsem svou vlastní kapelu, svou kariéru. Ještě dneska nehraju písničku, aniž by mi ji zaspívali do telefonu. Jen, vypadá to, že se dobře bavíš. To je ale špinavá práce. Mohla by být ještě špinavější. Viděl jsi Jen? Je tamhle. Jak dlouho už tu je? Nejkůl jsem na to sám. A musím sledovat až příliš mnoho dám. Nepovídej, Jen. Tak měl jsi štěstí. Víc než váš přítel Vic. O čem to mluvíte? Našli jsme ho, jak se hraje na utopence. Vypadal velmi přesvědčivě. Je mrtvý. Ty fotky tam nebyly. To je právě to divné. Vrah je sebral a odešel dřív, než přišla policie. Ale tohle jsme našli u Vika. Můj šátek. To nechápu. My taky ne. Niku, snad si nemyslíš, že jsem... Byla jsi u Vika v tom domě? Mluvila jsem s ním, když jsem mu dávala 50 000. Nevěděla jsem, kde bydlí. Proto jsem snad zaplatila tebe, ne? Miláčku, já jsem právě teď strčil hlavu do oprátky tím, že jsem tohle nedal policii. Promiň, Niku. Ty jsi jediný, na koho spoléhám. Jenny, jak se tam ten šátek dostal? Já nevím. Měla jsem ho před obědem. Potom jsem ho dala garderobiérce. Jenny, existuje určitá možnost, že tuhle historku budeš vyprávět u soudu. Alespoň mi řekni, že máš svědka, že jsi tady celé dopoledne byla. Prohlížela jsem si s Armandem svoje záběry. Pokoji. Jak dlouho? Dlouho ne. A potom jsem byla sama. To je perfektní. Tohle si vezmu já. No to je skvělý. Jenny Chapmanová. Rádi bychom vám položili pár otázek ohledně smrti Viktora Gilardy. To je ale náhoda, můj přítel upír. Co pak se děje? Zavřeli ti krevní banku? Co pak máš, Karilo? Zavolal jsem nakladateli oběti v New Yorku. Říkal mi, na čem Gilard pracoval. A taky říkal, že slečna Chapmanová Gilardy mu párkrát vyhrožovala. Řekla, že ho zabije. Řekl jsem ti, že mi máš říkat pravdu. Podívej, Karilo, jestli chceš hodit Vickovu vraždu na Jenny, tak budeš potřebovat mnohem víc, než jenom fakt, že jí chtěl fotografovat. Věř mi, mám toho víc. Co se tu sakra děje? Vic Gilardy je mrtev a policie hledá vraha mezi koupajícími se kráskami.
Jenny s tím nemá nic společného. Nemusíš už nic říkat, Jenny. Co pak vy jste? Velký tým? Budu od vás potřebovat výpovědám. Upíre, chci tě vidět za hodinu na stanici. Pojď se mnou. Podívej, určitě to bude jenom nějaké nedorozumění. Jdi si zařídit, co potřebuješ, a já půjdu zase fotografovat. Ano? Tak dámy, honem, ještě máme spoustu práce. Jdeme na pláž. Myslíš, že je možný se zamilovat víc než do dvou ženských najednou? Ty máš vždycky problémy, Iane, co? Doufám. Počkej, kamaráde, udělej mi laskavost. Jasně. Podívej se na toho chlapa. Jo, to je Karel, co je s ním? Chci, abys na něj dával pozor, zvlášť když se bude motat kolem Jenny. Jak chceš, ale vím, že je neškodnej. Udělej to. Dobře. Karen, pamatujete si mě? Samozřejmě, pane Slater. Jenny mi řekla, že si vás najala. Tohle je moje společnice, slečna Girardová, Karen Getwoodová. Dobrý den. Ahoj. Mohl bych se zeptat na pár věcí? Samozřejmě. Víte, je šílenost myslet si, že Jenny mohla někomu ublížit. Spousta lidí dělá věci, které bychom od nich nečekali. Já to nechápu. Čeho by se mohla Jenny bát? Doufal jsem, že mi to řeknete vy. Karen, ten šátek, který měla dnes Jenny dopoledne, nevíte, co je s ním? Šátek měl by být v přívěsu s oblečením. Víte jistě, že ho neměla na sobě, když šla na oběd? Ano, vzpomínám si, že ho sundala. A vzpomínáte si, kam šla potom? Vzpomínáte si na něco neobvyklého, co se stalo? Karen, prosím, je to důležité. Ne, když odešla, ne. Ale ráno ji někdo volal. Určitě, ano. A kdo? Nemám ponětí, kdo to mohl být, ale... rozhodně ji rozrušil. Děkuji. Díky. Proč konečně jednou nemám klienta, který by mi říkal pravdu? A ty jim říkáš vždycky čistou pravdu? To je něco jiného, já za to nejsem placen. Jenom jsem si myslel, že Jenny bude jiná. A proč? Protože tak skvěle vypadá v bikinách? Ty mi moc nevěříš, slečno Girardová. Ženské nejsou jediné, kdo mívá intuici. Tyhle pocity nedokáží fungovat jako detektor lži, Niku. Už jsi hrozně cynická. Tak kam jdeme? Jenny do hotelu. Já zdá se, že cynismus už není tak zlý. Možná, že najdeme něco, co potvrdí její alibi. A co když najdeme něco opačného? Taky to někomu ukážeš? Co pak nikdy nepoužíváš klíč? Ten člověk hned ztratí. Hej, ty bys v tom taky nevypadala špatně. A jak víš, že něco takového na sobě nemám? No, nevím, ale teď nemám čas hádat. Niku, asi by ses měl podívat na tohle. Co? Co jsi to říkal o hádání? Takže ona má ty Vickovy fotky. A nelhala jenom v tomhle. Řekla ti, že se opalovala sama a tady není zrovna sama. A zrovna se neopaluje. Není to náhodou... Je to Armand. Netušila jsem, že spolu něco mají. Jinak by tohle těžko dělali. Vždycky jsem si říkal, jak dostanou ten písek... No, nedivím se, že nechtěla, aby ty fotky někdo našel. Proč nám vlastně Jenny neřekla, o co jde? Možná, že nechtěla, aby se ty fotografie vůbec našly. Možná, že jsme měli jenom potvrdit její výpověď, že spolupracuje s Vickem. Stejně je těžké uvěřit tomu, že ho opravdu zabila. Já o tom ještě pořád nejsem přesvědčen. Podívej, mohl to být klidně její partner. Armand je ženatý, takže kdyby to vyšlo najevo, tak by tím neutrpěla jenom Jenny. Niku, myslím, že bychom to měli odnést Karilovi. Já si jenom přeju, aby to nebylo tak jasný.
Máme tady vydělecký fotky, šátek, víš, něco se mi tu nezdá. Tohle odnes do kanceláře a schovej to tam. Jestli je neodneseš na policii, ty tak je tam odnesu já. Lež! Někdo se nás snažil zabít a ty děláš, jako by ta ženská byla nevinná. Když se ti to nelíbí, tak jde prodávat letenky. Jsi oslepen láskou, už jsem tohle někde viděla. Nech toho. Kdybych byla mrtvá, tak bys to pochopil. Jo. Takže jsem tam stál a jamoval s Klepnem. Ten chlap byl úplně vedle. Říkal mi, jsi úžasný kamaráde, jak to děláš? A já mu řekl, Janko měl jenom 3 zdravý prsty a stejně všechny dostal. Už se vám někdy vyprávěl? Je ne, neviděl jsi ženy? Je to důležitý. Něco ti povím, Niku. Chtěl jsem právě navázat hluboký a smysluplný vztah s těmi slečnami a tyhle tvoje návštěvy mi zrovna nepomůžou. Ani trochu. Pane Slaughter, přišel jste si popovídat o fotografování? Ne, přišel jsem si popovídat o nepříjemnostech vaši. Asi vám nerozumím. Máme fotky, které chtěla získat Jenny. Vypadáte na nich dobře. Omluvte nás na chvilku, chtěl bych si s nimi promluvit soukromně. Není to pro vás nic nového, viděl jste nás, když jsme odcházeli od ženy z hotelu. Počkejte, nevím, o čem to mluvíte. No tak, kamaráde. Podívejte, protože jste ty fotografie viděli, víte, že Jenny a já jsme se snažili něco utajit. Tisk by jí roztrhal na kousky. A vaši ženu by to taky jistě zajímalo. Tak co, jak to bylo, no? Niku, co se děje? Našli jsme ty fotky u tebe v pokoji, Jenny. To není možný. A co vám dalo právo, abyste... Neměli jsme žádné právo. Mám jenom spoustu nezodpovězených otázek. Proč jsi mi neřekla, že máš ty fotky? Protože jsem je neměla. Jestli jste je našli v mém pokoji, tak jen proto, že je tam někdo strčil. Protože kdybych je dostala do ruky já, tak už je z nich prach a popel. Taky jste nám neřekla, co na těch fotkách doopravdy je. Až na to je všechno ostatní pravda. Jenny Vickovi zaplatila. Ale ty fotky jí nedal. No dobře, takže pokračujte v té vaší pohádce. Možná, že byla i pohádka, že po nás stříleli. Někdo po vás střílel? Jo. To člověk nemusí být ani 5 let poldou, aby poznal, že jeden z vás nebo oba dva přede mnou něco tajíte. Vickův vrah tu někde běhá s pistolí a já se můžu stát jeho příštím terčem. A vy si tady troufáte mě obvinit ze zločinu? Hele, řeknu ti jenom jedno. Jsi propuštěn. Ještě dobře, že jsme dostali peníze předem. Ale no tak, řekl jsi jenom to, co jsi musel. Jo, a ještě něco. Co pak teď říká Nikův malý detektor? Je nějak vyřazen. Na těch fotkách je voda, což znamená, že je někdo dělal z člunu. A ten, kdo ho Vickovi najmul, by mohl něco vědět. Omlouvám se, vím, že je pozdě. Vždyť je půlnoc. Chtěla jsem se omluvit za to, že jsem tě propustil. To nic. Byl to nesmysl. Absolutní nesmysl. Pojď dál. Asi jsem to zvorala. Udělala jsem spoustu věcí, za které se stydím. Ale rozhodně ne vraždu. To ti věřím, i když u tvýho přítele se nejsem jist. Není to můj přítel. Po tom vydírání a všem jsem už prostě nemohla v tom vztahu pokračovat. A jak to vzal? Nejdřív se zlobil, ale pak to přijal. Ale ve skutečnosti za ten rozchod vinil Vicka. Nevím. Nevěřím tomu, že to byl Arman. Když jste byli s Armandem na pláži, nevzpomínáš si, jestli byl v zálivu člun? Jo, vzpomínám si, že jsem z toho neměla dobrý pocit.
ale říkala jsem si, že jsem moc daleko. Mohla by si ten člun popsat? Na plachtě něco měl. Snad palmu nebo něco podobného. Mám strach, Niku. Opravdu strach. Člověk, co po tobě střílel, chce zabít i mě. Jste Walter? Já si, kamaráde. Doufám, že ti nevadí, že jim. Chtěl bych se na něco zeptat. Jde o mého přítele. Před několika dny si pronajmul člun, myslím, že na něm něco zapomněl. Myslím, že ne. Čluny se pravidelně čistí. Sakra! Nedali tam papriku. No, poslouchejte, můj přítel se vrátil na pevninu a zapomněl mi říci, kde si ten člun najmul. Možná, že ho znáte, jmenuje se Vic Gillardy. Ne. Sakra, chtěl jsem papričky navíc a nedostal jsem žádný. Víte, někdy neužívá svý pravý jméno. Je dost slavný a nechce, aby ho lidi poznávali. Chápete? No. Tak. No, myslím, že ne. Jo. Tenhle chlapík. Takže jste mu ho pronajal? Jo. Ale nevypadá moc slavně, vypadá jako lasička. Dobře. A nebyl s ním někdo? Ne, nikdo. Prostě přišel, hodil mi kreditní kartu na stůl, popad jeden z mých člunů, tamhle ten. A za pár hodin byl zpátky. Takže když se nejmenoval Gillardy, jaké jméno bylo na té kartě? Armand Bertolet. To musíš jet tak rychle. Tohle není rychle, kola jsou pořád ještě na zemi. Měl jsem to vědět, Armand před námi něco tajil. To bych rád věděl, kolik jich ještě dostal kromě ženy. Kdyby tohle byl důkaz viny, tak ty půjdeš sedět na doživotí. Pořád ještě ale nechápu souvislost mezi Armandem a Vickem. Tak zkus tohle. Armand schání peníze. Takže se najme Vika a pronajme pro něj člun. A potom si hraje na zamilovanýho. A kamarád hezky cvaká. Ví, že si Jenny nemůže dovolit, aby ty fotky někdo viděl. Ale proč zabil Vika? Možná, že se bál. Počkej. Když mu Jenny zaplatila, tak chtěl Armand ještě víc a rozhodl se, že mu to nestačí. A nebo se možná začal bát, že by ho vydírali taky, takže se zbaví svědka. Armandovi by taky nemělo dělat potíže sehnat klíče od Jenny na pokoji a dát tam ty fotky. Říkal si, že za Jenny půjdou Poldové asi první. To je ďábelské. Docela ti to jde. Tajenka není problém. V té teorii je jenom jedna slabina. Jaká? Je příliš snadný dát ho do spojení s Vickem. To by předpokládalo, že Armand je hlupák a ať už si o něj myslí cokoliv, on žádný hlupák není. Takže dámy, to bude ono. To je moc hezké, výborně. Hej, Jene, vypadáš trochu vysušeně. Dejte mu něco k pití. Nemohli byste mě odsud vyhrabat? Začíná na mě dorážet jeden krab. Ne. Dámy, prosím vás. Ne, prosím. No dobře, oblékneme se a zajedeme do zálivu, dokud je ještě světlo. Zatraceně. Haló? Promiňte, já jsem pořád ještě tady. Něco mi leze po noze. Haló, promiňte. Máte ještě další obvinění, pane Slaughter? Jenom pár otázek. No, v tom jste jistě mistr světa. Moje máma měla černý pás. Tak ať to máme za sebou. Dobře,
Vy Gillardy se najmul člun, aby vás mohl s Jenny fotit. Jenomže na zaplacení toho člunu použil vaši kartu. To je nesmysl. V životě jsem s tím chlapem nemluvil. Nezapomněli jste, že na těch fotkách jsem já? Ano, ale zaplatila za ně Jenny. Chcete snad říct, že já jsem ji vydíral? To si myslíte, že jsem takový lhář? Na tuhle otázku by nejlíp odpověděla vaše žena. Klid, děvče. Tak jak nám vysvětlíte tu kreditní kartu? Nevím. Je to nemožné. Já mám kartu vždycky v kapse. Nenechal jste ji v pokoji nebo v tašce? Říkal jsem vám, pořád ji mám v kapse. Jediný, kdo ji někdy užil, je Karl. Potřeboval jít do města nakoupit žárovky a řekl mi o tu kartu. Asi den předtím, než jsme začali fotit. A kde pak si Vic najmul ten člun a fotil? Kde je teď Karl? Je v tom druhém autě. Nikam nechoď, Don Juane. Vy jste Karl? Pro někoho jsem. Jestli se s poslední dobou díval na boty, kamaráde, tak si šlápl do něčeho ošklivýho. Kdo sakra jste? Vím o tobě, o Vicu Gillardym. V životě jsem o žádném Vicovi neslyšel. Poskytoval jsem mu informace. Kolik ti platí, co? Vy jste se zbláznil? Měl bys začít mluvit, kamaráde, protože policajti budou možná ještě hrubější než já. Zvlášť, když jde o vašku. Já Vika nezabil. Takže vy ho znáte? Máte pravdu. Platil mi, abych mu říkal... No? Kde je Jenny a s kým chodí? Ty jsi po nás střílel u hotelu, viď? Já po vás jenom střelil, abych vás vyděsil. To už byl Vik mrtvej. Tak pro koho vlastně pracuješ? Armando? Ne. Tak pro koho, sakra? Bude to ještě horší. Pro Karen. Karen Getwoodovou. Jeninu maskérku? To nechápu. Ona Armanda milovala, je to tak. No? Jo, on ji nechal. A vinila z toho Jenny. Armande, kde je Jenny? Karen a Jenny jeli na další záběry. Tak kam jeli? Odjeli asi před hodinou, tamhle po silnici na útes. Na útes? O co sakra jde? Co je? Počkejte! Dělej! Niko! Niko! Asi budu muset zavolat někoho jinýho. To je krása, co? Ano, to je. Právě jako ty. Vždycky jsem si říkala, jaké to je být takhle krásná. Být tak krásná, aby tě všichni obdivovali. Být tak krásná a vydělat tolik peněz. Tak krásná, abych mohla mít muže, kterého bych chtěla. I muže své kamarádky. Ty myslíš, že to nevím? Já o Armandovi věděla celou tu dobu, Jenny. Karen, já myslela, že s vámi dvěma už to skončilo. Jistě. Já rozumím. Jsi krásná. A tak to vždycky dopadá. Ty jsi jako princezna v pohádce. A já jenom sluštička. Já chápu, že jsi vzala Armanda, rozumím. A doufám, že ty pochopíš, co jsem udělala já. A co udělám teď? Ty jsi zabila Vika. Já jsem si ho najala, aby vás fotografoval. Chtěla jsem ti ublížit, Jenny. Chtěla jsem ti ublížit tak, jak jsi ublížila ty mě. Chtěla jsem zničit tvoji kariéru. Ale on chtěl ty fotky použít na vydírání. Nechtěl mi je dát a tak jsem za ním šla s pistolí. Bylo to snadné, víš? Bylo to jednoduché. Vůbec to nebylo těžké. Ale teď to přijde. Karen nestojí za to, aby si šla do vězení. Tyhle útesy jsou velice, velice nebezpečné, Jenny. Zašla si příliš blízko k okraji. Karen, prosím tě. Stůjte! Ne.
Karen, k čemu ti bude zabít svou nejlepší přítelkyni? Už je po všem. Jistě, a mě obviní z Vickovy smrti. A Armand a Jenny si budou vesele žít dál. Karen, tak to není. Není, Armande? Tak mi řekni, jak to je. Proboha, Karen, pusti! Ty stůj! Já jsem ti ublížil. Zastřel mě, no! Ne, nestřílej po něm. To by pro něj bylo moc jednoduchý. Nejhorší, co můžeš udělat, je, že ho necháš žít. Řekla jsem to! No. Mohla jsi mít, koho jsi chtěla, Jenny. Proč jsi musela vzít mého prince? Ještě, že si ta modelka vzpomněla, že tam jsi. Jinak bys to měl při přílivu dost těžký. Byly by to hezký titulky. Už to vidím, bývalá roková hvězda utopena plážovými zajíčky. Na druhou stranu by ti věnovali možná celý vydání o plavkách. Myslím, že to by za smrt nestálo. Niku, Sylvie. Právě jedu na letiště, chtěla jsem vám poděkovat. O, z toho se nic nedělej. Všechno jsme dělali kvůli pravdě, spravedlnosti a obnaženým tělům. Je to nádhera, co? Jistě, svým způsobem. Hodně štěstí, Jenny. Díky. Mohu s tebou mluvit o samotě? Jistě. No tak. Víš, chtěla jsem se tě zeptat na ty fotky. A, jistě, tady jsou. Pozor na prsty, až je budeš pálit. Mimochodem jsou všechny, že ano? Jo, jistě. Niku. No dobře, tady. Nezapomeneš na mě, viď? Někdy. Znění Martin Zounar, Zlata Adamovská, Aleš Procházka, Petr Oliva, Helena Fridrichová, Jaromír Meduna, Petr Rychlý, Dana Černá, Karel Richter, David Vejraška, Zdeněk Podhůrský, Lucie Svobodová, Ladislav Potměšil, Pavel Vondra, Tomáš Bartůněk a další. Překlad Zbyněk Skřivánek. Zvuk Svatopluk Cechel, Petr Posolda. Produkce Alena Nejedlá, Marcela Bártová. Režie českého znění Martin Zounar. České znění připravila společnost Mandrax, vyrobila česká nezávislá televizní společnost Nova 1994.